Dámy a pánové, vítám vás u Balloons TD6, kde budeme mít za úkol dělat přesně tohle. Nice, akorát to budeme muset províst mnohem víckrát. No a cílem v této hře je zastavit balonky, který jezdějí odsud, jak můžete názorně díky této šipce vidět, skrz opičky, skrz takové malé opičky. Podívejte na toho parchanta, podívejte na toho šmejda. Tohle je nejslabší opička, jo, je to takzvaná Dart Monkey a používá prostě jenom plebský obyčejný šipky. No ale když sem dáme dvě a jedný dáme upgrade na ostrý šipky, ostřejší šipky, tak můžeme spustit hru. A jo, už jdou první, už jdou první. OK, byly červený, jako ten, který jsem tady měl já, který jdou, jo, velice jednoduše na jednu ránu. A jo, vypadá to, že to tady docela úplně v pohodě zvládá i ta jedna potvora malá, OK. Tak jo, necháme jí to zvládat, jo, myslím si, že tohle to mají docela pod kontrolou, jo, protože i kdyby mi prošli až sem, tak tady máme ještě další šanci, jak je zachránit. Za každý balonek, který popneme, dostáváme peníze, stejně tak za každý dokončený kolo dostáváme bonusový peníze a jak můžete vidět, je tady strašně moc věžiček, který si můžeme do budoucna pořídit. Pro teď si musíme našetřit na našeho hrdinu, což je Adora, OK, rozhodně jsem si ji nekoupil za reální peníze. O, tady mi utekly nějaký balonky, ne, hele, oni jsou v pohodě, já si myslím, že to úplně v pohodě drží. Tak jo, musíme našetřit tisícovku, to bude chvilku trvat. Prosím, timelapse. A máme tisícovku, skvělý. Takže si můžeme pořídit Adoru, která má docela velký dosah. Kam jí umístit, tak aby to bylo co nejvíc strategicky. Myslím si, že tady dostane na úplně nejvíc míst. A jo, hrdina se většinou neupgradeuje za peníze, ale získává zkušenosti za každý dokončený kolo. Takže se leveluje sám a máte tady hromadu bonusů, který získává. Jo, prostě na dvojce jí to zvětší range, na trojce jí to odemkne novou schopnost, na čtyřce a tak dále, jo, chápete tu myšlenku toho. Tak jo, počkej, já chci vidět fakci, já tu potvoru potřebuji vidět fakci. Oh yes, to je, OK, má samonaváděcí zlatý boltík. Jinak mimochodem, jsme teď v 8. kole a jak už jste asi pochopili, tak schodějí stále silnější a silnější balonky. Do té doby, než začnou chodit třeba takový obrovský vzducholodě, který se rozdělávají na menší balonky, myslím si, že to za chvilku úplně v pohodě uvidíte. Jo, a typka už má level 2. Yes. Aha, dobře. Každopádně je na čase to tady trochu obměnit a myslím si, že bychom se měli pořídit nějaký další opičky, OK. Do začátku vůbec není špatná Boomerang Monkey. O, ano, uhádli jste to, cože? Vy jste naprosto geniální, vy jste to uhádli ze začátku. Ano, hází boomerangy. Wow, to nikdo nečekal, můžeme jí koupit větší range rovnou. A jo, úplně každá opička má takovýhle svůj talentový strom a má jednu dokonce ultimátní schopnost, jo, kterou jí můžete pořídit. Ale na to, abyste tu schopnost mohli pořídit, tak jí musíte používat tu opičku a ona tím získává zkušenosti z boje, OK, stává se z ní zkušený válečník. Jinak je kolo 10, myslím si, že pokud jí na kole 23 nebo tak někdy začnou chodit neviditelný balonky, a na ty se musíme připravit, na to budeme potřebovat tady Ninja Monke, OK, je docela důležitá, ale stojí 5 kilo. Já pro teď budu vylepšovat tady Boomerang Monkey a taky musíme se podívat, jak ona hází ty. Mně se docela nelíbí, jakou rukou. A tohle je lepší. OK, tak jsem jí změnil stranu, přes jakou hází ty boomerangy, takže teď lítají takhle. Takže chytají tuhle stranu, předtím to házela takhle, což nebylo úplně efektivní. No, myslím si, že můžeme úplně v pohodě pokračovat jedno kolo za druhým, jo. Teď to dáme naprosto bez problému. O, má ostřejší blady teďko. Nice. A Dora má level 3, to znamená, že má konečně svoji ultimátní schopnost. Tak jo, jdeme dál. Tak máme 500, to znamená, že je na čase si pořídit Ninja Monkey. Přemýšlím, kam bude nejlepšího umístit toho šmejďáka, ale tady ty místa se mi docela líbějí. Tady taky dosáhne úplně všude, ale je zároveň chci zničit co nejrychleji ty balonky. Nechce se mi prostě zbytečně dlouho čekat, jestli mě chápete. Tohle mi přijde jako naprosto geniální místo, OK, protože dosáhne na ty balonky ve třech fázích hry. Nevím, možná to není vůbec geniální místo, možná je to hloupý, ale budu to používat, takže si trhněte. O, on to teďka zvládne skoro sám. Ok, tady byly hodně rychlý balonky, nice. Tak jo, nechám, zapnu si automatický chození kol, protože tyhle začáteční kola je celkem jednoduchý. Nevidím v tom úplně problém. Chci to hrát do té doby, než mi prostě exploduje počítač. Tak, hele, větší range a rychlejší útoky. Ano, ostřejší shurikeny. Oh, yes. On to teďka zvládá skoro celý sám. O, můj bože. To je frajer. OK, zatím je to fakt easy. Super, máme upgrade, že hází dva shurikeny, myslím si, že teďko to bude naprosto tahat. Ještě si dáme Seeking Shuriken, což je
prostě automaticky naváděný shuriken, takže už teďko nelítá rovně, ale lítá přesně tam, kde jsou balonky. OK, to teďko bude naštáč. Už zabil 850 balonků, to je rozhodně víc než já tady na začátku. No a myslím si, že teď bude nejlepší čas na to začít s banánovými farmami, dámy a pánové. To jsou velice důležité věci, jo. Banánové farmy vám vydělávají peníze, jo. Vydělají vám je tím, že z nich rostou banány. A později si je můžete upgradeovat například na banku, jo, že prostě vám v tom nabývají peníze s nějakýma úrokama, co je naprosto geniální. Takže tohle ten upgrade budeme teďko chtít a jo, do toho si ještě zvedneme produkci banánů. To je nejlepší způsob, jak to zhruba tak dělat. Navíc, občas nemusíte si celo dělat banku, což teda já dělat budu, ale můžete si pořídit farmáře na to. Jo, hele, tady je týpeček, který vám bude sbírat vaše banány. My si ho můžeme koupit sami, dámy a pánové. Zapade. Pojďme si ho koupit. Pojďme si koupit banánovníka, OK. Dáme ho tady do tohohle radiusu. Takhle. A teďko nemusíme vůbec sbírat naše banány. Naopak si můžeme jenom zvednout produkci. Takže já si z toho udělám banánovou plantáž. A budu mít bohatější... Počkej, 20 000 expo, já si to můžu pořídit. Wow, OK, tohle bude extrémně dobrý. Dámy a pánové, vy nemáte tušení, kolik my teďko budeme vydělávat peněz, OK. Myslím si, že teďko tyhle ty kola budu zvládat úplně v pohodě. Takže víc banánů, chlapče, víc banánů. A ježiši, to je skvělý, jak to za mě sbírá. O, OK, ocelové balonky docela se mi dostaly daleko. Možná bych neměl podceňovat... Ne, budu to podceňovat, pořídíme se ještě jednu banánovou plantáž, dámy a pánové. Já si myslím, že to zvládám úplně bez problému. Dobře, fajn, hele, zpomalíme. Možná bych se měl podívat na nějaký nový opičky, který bych si mohl upgradenout. Hele, co kdybychom se prostě zvedli Boomerang Monkey, její upgrade. Tohle to jsou mimochodem balonky, které když nezabijete rychle, tak se obnoví do svých původních forem. Prostě jako regenerují se jim životy v podstatě. Ale vypadá to, že to zvládáme úplně v pohodě. Já si myslím, že se vůbec nemusíme stresovat. A hele, zvedneme si produkci. Prodloužíme život banánům a budeme prostě šetřit tady na upgrade banánů. Já chci vydělávat strašně moc peněz, dámy a pánové, OK? Tohle je fakt chytrá investice do budoucna. Já vím, že mi teďko nevěříte, jo, ale tohle se mi fakt vyplatí. Každopádně, bude na čase si pořídit nějaký fakt silný opičky, což je třeba Sniper Monkey. To je jedna z mých nejoblíbenějších opic ever, ale musíme ji umístit tak strategicky. Tady dole je to dobrý místo. Teďko dosáhne, tady dosáhne úplně všude. Může střílet po celé mapě a má několik druhů upgradeů, jo. Myslím si, že úplně nejlepší strom je, že střílí extrémně rychle a do toho vidí neviditelné balonky, což jsou, což je tenhle ten upgrade, což je za mě asi jako nejlepší talentový strom, takže si to upgradeujeme na to a budeme mít pošéfenou velkou část hry, OK? Takže teďka si musím našetřit na tohleto. Ať pojď, holka, 3500 a to bude potom můj tahač. On to prostě všechno odsnipí. Mimochodem, ještě ani jednou jsme nepoužili tu abilitu, Feel the Light. A vidíte, jak to tady lítá? Tahá to typečka. OK, olověný balonky, ne, zvládáme to bez problému. Pojďme upgradeovat banánové farmy, dámy a pánové, OK? Já si myslím, že to bude prostě to nejlepší, co tady pro sebe můžeme udělat. Takže jedněch 800. Tak, tady dalších 800. To zvládáme, já si myslím, že se vůbec nemusíme stresovat. Tak si můžeme našetřit třeba 5000 na semi-automatik. Rozstřílet třikrát rychlejc. O, máme tady první, dámy a pánové, první Moab balon. Střílej, kámo, střílej. To není dobrý, ten nám nesmí projít. O, to je špatný. Cože? Jak to, že jsme zemřeli na kole 40, to se mi nikdy předtím nestalo, to je trapný, dámy a pánové, tohle je horší než trapasy v posteli. O můj bože, já... O, počkej, 200 penízků a můžu pokračovat? Ježíš. Jakoby se nic nestalo, OK, No, myslím si, dámy a pánové, že jsem prostě jenom podcenil svůj setup opiček, jo, to je doslova jediný, co se stalo. Každopádně, pojďme to napravit, pojďme si sem dát Glugana, který nám je bude zpomalovat. Pojďme prodat tyhle ty Dark Monkeys, upgradenul jsem snipera na maximum, tak tady mu dáme korozivní lepidlo a myslím si, že nebude od věci si sem dát i Ice Monkey, která nám je bude zmražovat, bychom mohli dát někam sem a potom bych si sem chtěl dát opičí vesničku, ale na tu teďko ještě nemáme peníze. Tak jo, pojďme dál, dámy a pánové. Hele, znova Moab, ten teďko ho musíme zvládnout. Sakra, co děláš, chlape? O ne, to... Dobrý. Tentokrát jsme to zvládli, hele. Já si myslím, že příště už na to budeme připravený, OK? Mě fakt láká si koupit prostě... Ano, tohle to, dámy a pánové. Já nemůžu prostě odolat, mě je to líto. No, myslím si, že bychom měli si prostě zvýšit popping power, takže jedna
Super Monkey. A ona se sem nevejde, děláš si srandu. Moment, moment, potřebujeme zpomalit. Já si sem někam chci dát Super Monkey, ale zároveň tady chci mít vesničku. Vejde se nám sem vesnička. Vesnička se nám sem vejde takhle hezky. Je tady dovnitř. Takhle je dobrá vesnička, ok. Vesnička zvětšuje útok a podobné věcičky všem opičkám v okolí. A myslím si, že Super Monkey by se nám sem taky mohla někam vejít, ne? Hele, tady jsem to viděl. Takhle, krásně. Tak, dáme jí Laser Blast. No ale, teďko to docela zvládá sama, takže teď se nějakou dobu můžeme zase soustředit na banány. Ať to zrychlíme. Jinak, potřebujeme našetřit 2500 zkušeností na radar scanner, který odhalí všechny Kemo balonky pro všechny opičky v tomhletom okolí, jo? Takže velice užitečný, velice užitečný. No, tak jo, pořídíme se další plantáže, dáme a pánové, když už to nemusíme sbírat. Jedna plantáž a ještě se nám sem musí vejít jedna, kámo, ještě jedna. Čekej, tady někam půjde. Ne, já věřím tomu, že tady, ok, dobře, tak ne, no. Tak to jsem nepoužil úplně nejlíp. Tak jo, my god, tohleto kolo vypadá docela nebezpečně. Zvládáme to, zvládáme, dobře, ale tak jo, ty dostaneš upgrade full auto rifle. Tak si ze Super Monkey uděláme pořádný Supermana. Mimochodem, může to být i Batman. Dark Champion. Ten upgrade ještě nemám, já si chci teďko našetřit na Sun Temple. A pak True Sun God. Můj bože, to bude úžasný. Ok, vypadá to, že Moab balonky zvládáme podstatně líp než dřív, z čehož mám radost. Tak máme upgrade Plasma Blast. Jak už se nic nedostane ani přes toho Supermana na začátku, ne? 22 000 stojí sanovatel. To máme za chvilku, ale předtím bych si pořídil výzkumnou laboratoř pro banány. Myslím si, že to bude velice důležitý do budoucna, dámy a pánové. Jo, tady jsem Sniper Monkey musíme nastavit, aby utočila na nejsilnější. Myslím si, že to samý bychom měli udělat se Super Monkey. Tak jak to zvládáte, chlapci, jak to zvládáte? Vypadá to, že docela v pohodě, už máme skoro na Banana Research Facility. 19 000 je fakt hodně mimochodem, jako takhle na začátku hry to investovat do jedné věže, která ani nedává damage, je hodně bolzy, ale myslím si, že se nám to vrátí, to jsou investice, dámy a pánové, ok? Ok, další se našetříme na Elite Defender upgrade pro snipera a pořídíme se ještě jednoho snipera. To bude taky důležitý, tak boom a ty půjdeš na nejsilnější a tomu dáme první talentový strom, který se zaměřuje na Moab věžičky. Wow, koukejte na tu banánovou farmu, wow, to je úžasný. A tohle by mělo být myslím poslední kolo v klasické obtížnosti, ale samozřejmě se nezastavujeme, pojedeme nekonečnou hru. Tak ukaž, jak se udržíš, kámo. Ježišmarja, ty neměl vůbec šanci, wow. To bylo, jo, sniper nám to opět potáhl. Jo, teprve 71 000 balonků, dámy a pánové, u toho se rozhodně nezastavíme. Pravidla se změnila, balonky budou silnější a rychlejší, čím dál půjdeš, jo, takže budou fakt hodně rychlí. To je jediný, co potřebujete vědět. Tak jo, 14 000 a elitní obránce, nice. Takže teď máme elitního obránce a měli bychom se na ně nastavit, aby útočil na první balonky, protože má power. Že čím dál balonky jsou, tím větší damage jim dává. A myslím si, že máme málo banánů, takže jdem šetřit. Nebo? Ne, já chci Sun Avatar, dáme, pánové. Já chci Sun Avatar. To bude ono. Jinak hodím si sem jednou alchymistu, protože co jsem tak spozoroval, tak alchymista je naprosto skvělý support, který dokáže boostit ostatní věžičky. A když u něj máte upgrade Balloon Master Alchemist, tak vám dokáže proměnit balonky na úplně základní, což bych u něj docela rád odemknul. Jediný problém je, že za ty balonky pak nedostanete peníze, ale když vyděláváte peníze jinýma způsobama, tak je tohle to fakt dobrý. Každopádně pro tohle týpečka užijeme buffovací strom, že teďko bude dávat ostatním opičkám attack speed, ok? Třeba teďko z něj má bonus i Superman. Teďko zase někdo jiný. A jo, zatím to tady zvládá sniper, takže myslím si, že teďko se nějakou chvilku nemusíme bát, teďko pár kol nemusíme vůbec řešit nic. Jak by sem ani nevlezou, ne? A už, že by. Musíme použít naši abilitu. Tutoriál. Totální tutoriál, dámy a pánové. Tak jo, já chci víc banánů. Víc banánů. 19 000. Barabing, bada. Bum, super, máme víc peněz. Pak je tady upgrade za 100 000, který se jmenuje Centrum banánů, banánovej centrál. Dobrý, jo, úplně jsem zapomněl toho Sun Avatara. Nebojte, teď už nezapomenu, teď už ho upgradenu, ok, ten je fakt hodně silný. Ale sniper má dvakrát víc skillů přece jenom, což je docela šílený. No, zatím se mi nedostávají fakt vůbec nikam, což je fakt docela směšný. Ten zvuk, krásný zvuk, naprosto nádherný. Tak já potřebuji 22 000, máme ho. Koukejte na to, dámy a pánové, jak to maže, Ježíš Maria, jak lučinu na chleba.
Jinak co mám Kim Village, jak to, že ještě nemám dostatek, ještě nám 2500 expu, to je neuvěřitelný. Tak jo, myslím, že bychom se měli dát ještě jednu snipe, ještě jednu super monkey. Ale potřebuju, aby dosáhla a měla bonusy z Monkey Village, což má, skvělý. A budu si na něm chtít odemknout Ultra Vision, protože bude vidět Kejmu balónky. Věc, kterou potřebuju. Fakt se těším, až budu mít někdy ultimátku u tohle týpka, ale to stojí strašně moc expu, dáme a pánové, strašně moc. No, je čas si udělat třetí banánovou továrnu. Myslím, že to je jediný, co musíme udělat. Tohle už mimochodem by dělalo 42 tisíc, což je krásný. Tohle 10 tisíc. Zatím dobrý. Zatím dáme a pánové, nemám pocit, že bych měl s čímkoliv problémy, takže to je jedině dobře. Okay, jungle drums, jo. Zvětší útok, rychlost útoku. Tak jo, proč ne? Oh, ne, já jsem si šetřil balonky na ten camo upgrade, ježiš, já jsem... Dobře, víte co, neptejte se mě na to. Aspoň má silnější opičky, na to se nedá nic říct. Tě, koukejte na to, kolik boostů má teďko tato boomerang monkey, i když kudák skoro nic nezabíjí. Blunjitsu. Tak jo, je na čase pořídit dalšího san avatara. A kde mám našeho lepidlouna? Ty seš lepidloun? Ano. Tak ještě po tobě budu potřebovat tohle. Tohle jako upgrade. Skvělý, skvělý. Tak jo, náš příjem je velký. Myslím si, že víc se nám jich sem doopravdy nevejde. Nevím, jestli by to sbíral i... Ale jo, vypadá to, že možná to bude sbírat i z týhle. Hele, já si myslím, že banánů není prostě nikdy dost. Takže... Potřebujeme vydělávat víc peněz. Tak jo, doopravdy miluju snipery, nevím, jestli se toho doteď, nevím, jestli se toho už jako všimli, jo, ale fakt je mám rád, takže pořídíme další. Oh, nice, tak ten půjde na strong. Tyvá, oni se nikam ani nedostanou, dámy a pánové. Haha. Dobrý pocit. Tak 22 tisíc, další sluneční avatar, tenhle ten dokonce dokáže zaměřovat kejmu balonky, proto má zlatou kápy. No a teďka si myslím, že je možná na čase, abychom si pořídili nějaký opičky úplně jinýho rázu, abychom to tady trochu oživili, ok. Sem se nám krásně vejde kouzelníček, který jsem zatím objevil, že je naprosto skvělý, když mu dáte abilitu, aby si vyvolal Fénixe. Ještě jsem bohužel nenašel 35 000 expů na jeho ultimátní upgrade, ale to nevadí. Summon Fénix, potom samozřejmě, že uvidí neviditelné balonky a koukejte na to Fénixe, koukejte na něj. Jo, tady je tak roztomilej, taková husa. Oh, nice. Pečínka. No, většinu zabijeme u vstupu. Přemýšlím, co bude teďko správná cesta, kterou se vydat. Nebude na škodu si sem dozadu dát tady jedny spajky, jo, kdyby nám tam něco prostě proteklo, tak si myslím, že to vůbec nebude na škodu. To tady mít takhle připravený, aspoň to bude sbírat XP. Wow! Tohle je pořádný balónek. Teď to mimochodem máme zpomalení, tak to pojďme zrychlit a zapnout všechny abilitky. Ježíši, jsme to úplně smazali, to je nechutný. OK. Jo, pojďme na upgrade tohohle snipera. Kdybychom našetřili 40 tisíc, tak máme fakt pojištění Moabů na to, že budeme mít tenhle ten upgrade. Tenhle jsem se ještě nikdy nekoupil. Máme 37 tisíc, my už se to můžeme skoro koupit, dámy a pánové. Oh, koukejte na něj, koukejte na tohohle týpečka. Tak jo, dobře, myslím si, že balóny nám teď jen tak něco neudělají. Myslím si, že těch se vůbec nemusíme bát. Kolo 89, to je krásný, to je prostě nádherný. Já nestíhám utrácet ty peníze, co mi ty farmy vydělávají. No, utratíme za víc farem. Že to je slova nejlepší způsob, jak to využít. Oh, level 37, no. Dál, chci víc balonků a víc banánů. O, tyhle ty černý jsou trošku nebezpečný, ale dobrý, chtěli jsme zastavit. Každopádně už jsem se cítil docela ohrožený, myslím si, že bychom měli upgradeovat. Přemýšlíme se přidat víc super monkeys, tohle má 280 000 skillů a tohle snajper 216 000, takže myslím si, že super monkeys budou rozhodně ten správný krok správným směrem, to je to slovo, který jsem chtěl použít. Jenom nevím, jestli budu moc... O, počkej, máme problém, zapne všechny ability. Ne, je to dobrý, je to v klidu, nemáme problém, já jsem si dělal srandu. Nevím, jak to dostat do range vesničky, ale tak to nevadí, prostě tu vesničku uděláme další, že jo? Nebo ne? Dokážeme to tam nějak dát? Bojím se, že ne, dámy a pánové, sem se nikam taky nevejde, sakra, oni jsou tak tlustý, teda velký jsem chtěl říct, objemný jsou. A jo, to je ono. No, tak ho dáme sem, dáme mu knockback, ultra vision a dalšího sun avatara za 20 tisíc. Tak pojďme to zrychlit, myslím si, že tohle zvládáme bez problému. Další Fénix. Jo, nějaký abilitky. No, jinak kolo 94, dámy a pánové. A řekl bych, že se držíme docela v pořádku, i když kolo 95 by mělo být fakt těžký mimochodem. Já se to musím zpomalit a jít za něco utratit peníze, protože jich mám hodně a nerad bych, aby mi tady prošli. Takže co si dáme? Dáme si... I'm gonna get a...
Asi velký kalibr a full auto rifle, to mi přijde jako naprosto nejlepší kombinace pro tyhle ty opičky. Nice, a budeš targetovat ten nejsilnější. Oh oh. Dva dáme. Kolo 95. To je docela těžký kolo mimochodem, to není jako... To není úplně sranda. Tohle je nebezpečný, tohle je nebezpečný. Targetuj silný, kámo. Dámy a pánové, se bojím, že jsme tady skončili. Já se bojím, že tohle to nedáme. O ne, prosím, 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 zvládni to. Už mi nechodí nový. Oh yes, zvládli jsme kolo 95, nice. Jsem popravdě vůbec nečekal. To je dobrý, to je dobrý. Sungadi to docela potahali. Jo, já si myslím, že bych chtěl docela dalšího kouzelníka s Fénixem. Myslím, že to nebude vůbec na škodu. Takže bum bum. Paráda. Budeme mít dalšího Fénixe. Krásný ptáček. Máme 22 tisíc, oh můj bože, ty farmy nám vydělávají fakt hodně. Tam už vydělala 84 tisíc, to se 100% vyplatí. To je fakt generátor na peníze, když tam dokážete ty prachy na tu investici najít. No, ne, že bychom tady měli nějak extra hodně místa, ale myslím si, že zvládneme jednu monkey village mít tady a k tomu si dát další super monkey, která snad bude užitečná. Já tak jako trochu doufám, že když dáme tady Epic Ranch a San Avatara, takže užitečný bude. Jo, on dosáhne docela na hodně místa, bude mít pořád na co útočit, tak dva Fénixové a doufám, že zvládneme kolo číslo 100. Ok, to by bylo prostě příjemný, ale teď to tak úplně nevypadá, chlapci, doufám, že to zvládnete. Fakt, držím vám kůlky, palce jsem chtěl říct. Hej, nice, kolo číslo 99 dole. Rád bych do něčeho teďku zainvestoval, jakožto upgrade, ale doopravdy nemám tušení do čeho, takže sem prostě dám další super monkey a budu doufat, že to je správný pohyb. Všechny ability zapněte! Dobrý, je to v pohodě. Kolo číslo 99 máme tady Big Airship of Doom, což je kolo číslo 100. Je to velký, pomalý a neskutečně těžký na sundání. No to se vůbec nedivím, ok? To se vůbec nedivím a tak nějak tuším. Dobrý, ale hlavně, že je pomalej. To je super, že je pomalej. Akorát z něj vylejzají balonky, který nejsou pomalý. Vůbec nejsou pomalý, jako ani trochu. Hey, Insta Monkey, Banana Farm 201, počkej, co to znamená? Nevím vůbec, co jsem právě dostal, mám z toho radost, že jsem něco dostal. Tak fajn, máme další Super Monkey, upgradeovanou, tenhle už má 600 000 balonků na svém kontě. To je borec, to je alfa samec tohleto, v praxi normálně. No, fakt přemýšlím, co upgradeovat jako další, ale nic mě nenapadá, tak to prostě spustím. Tak prostě spustíme hru a budeme pozorovat, co se bude dít. Tohle nevypadá dobře. No, proč nic neděláš? To jsou neviditelný, dámy a pánové, to jsou Kejmo balonky. Tak ty ani nemůžu zvládnout. Ok, to se bojím trošku, že... Takže na kole 101 chodějí neviditelný Kejmo balonky. 2 miliony jsme popli. To není zlý. Náš nejsilnější monkey star je jasně Sun God, který byl postavený jako první. 2300 moabů, vydělali jsme 250 tisíc. Jsme docela lovatý. No, můžeme pokračovat za 500, ale to mi přijde už docela zbytečný. No, myslím si, že upgrade bychom si rozhodně měli dát do banánových farem, protože ty nás tentokrát hrozně potahli. Já chci je používat pořád. Jsou skvělý. Já chci jenom hrát mapping a můžeme dávat banánové farby. Každopádně, kdybyste měli, dámy a pánové, zájem o víc videí z této hry, tak určitě hoďte palec hore, protože mě hrozně baví, tak jsem jí streamoval, což jste asi viděli. A bavilo by mě vymýšlet prostě hodně random věci tady na tom. Prostě nějaký originální taktiky a podobně, případně časem bychom mohli dělat i mody, ale jo, teprve se to učím, takže mějte prosím trpělivost, když to bude vypadat, že tu hru úplně neumím, protože neumím, jo, to celý. Fajn, dobře, pane, mějte se krásně, zatím, čau! Hej, stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně, to jsou takový bozy, o můj bože, to jsou borci. Respekt.